Takže dobrý den, dámy a pánové. Co? U mikrofonu Michal C. a já vás vítám u dalšího dílu z naší úžasné série náru Minecraft mapy Inferno Mines. Už jsem to trošku zapomněl, no nevadí. Takže páně, jsem tady opět s Gluxim, jako obvykle, to asi nepřekvapí. Hej, mé jméno je Pepík a mám rád koblížky. Nemáš, neznáš šiště. Mám rád koblížky a mé jméno je Pepík. Cípni Pepíku. Něco proti Pepíkům? Máš něco proti Pepíkům, jo? Už poho. Já si myslím, proč jsi nevzal brnění, vole? Co tady děl... Jo, to je taky dobrý. Dík za připomínky. Tak. Ty vole. Opět! Ty máš tak slabý brnění, mě chci říct, jo? Tony! Co tady děláš? No, taky tě rád vidím. Au! Co děl... Tak, zpátky máme Tonyho, já moc daleko neutek. Bastard, no taky už nemá nohy. No, já vím. Kam dívej se do těch dír, možná tady... Co tam jsou bude? Nějaký čestky. Mě připomíná, kam dneska půjdem, Gluxy? To tam dolů radši ne. Ale kam tady je nějaká cesta, teď jsem si všiml. No taky upřímně. Zrovna teď, já bych šel upřímně spodem, protože tam jsou spavnery. Já bych si tady cesta tak v pohodě. No to spolu nejde, nejdem, ne? To je pochopitelný. Logický. Tak když tam spadneme, tak... Tak to bude úplně v pince. Může odstavit při toho... Vola. Au. Dívej, možná já jsem trefil nebo netrefil? Vůbec z té čestce nic není. Jenom nějaký bloky... Melon tady je. To je tak jako obrovský, že tady máme něco najít. Co tady, jak jsem dostal? Pod tebou jsou spawnery, přímo pod tebou jsou spawnery. Kop dolů, pod sebe. No tam jak si... Jo, no. Tak nic. Ještě někde? Tam dole jsou ještě, ale jo, tam pod tebou. Ještě jeden. Jo, ten už taky vykopal. Ne, jen tady dole jsou dva, vidím. Já tam vidím čestku, nekoliv, no. Au! Tak ty vole, ty, to máš pěkně načasovaný, to ti povím. Jo, ty vole, já jsem se jako, že už nemám šípy, to je jediný, co jsem se popravdě nebral. Jan tak. Je, fuj, pavouk. Creeper. A účastek. Luck. Ty jsi blbej. Pro všechno, co pobereš. To je divný, že mi sakra zase luck. Co ti v moje be? No, co to je za meče? Co nebudu potřebovat? Cukr nebudu potřebovat. Má tady nějaký luk, na to se kouknu. Z pelavičí chci. Prut! Já měl prut a já ho vyhodil. To, co jsou za... Kriple. Lehkost pírka 4. Prut? Ty jsi měl prut? Kde je prut? Máš ho? Účinnost. Máš prut? No, měl jsem, já ho teď hledám, počkej. Ty jsme tady dole. Creeper! Ty už tam nebude. RIP prut 2015. Co mi říká, že vážně umřel. Já mám vajíčka! Uděláme ze slepičky! Já mám 20 vajíček doma. To mi jako říkáš teprve teď, jo? Jo. Máš ten luk, teda prut? Ne. Jo, já jsem to... Ty, co tomu je? Co se lak? Dobré. Výborně. Tak, já to dopřímu uklidit domů, protože to nechci přijít, to ty věci navíc si mít prázdný inventář. Odkud jsme přišli? Tady odsoudí nahoru. Jo, tak počkej, tak tady něco je. Kde co je? Tady něco vidím. Tady zatím prohledej, já tě v tom doženu. Co? Zatím prohledej, já tě potom doženu. Jo. Nějak. Tady procházím jednou z těch. Já nemám torčky. Hodně štěstí. Jsi hodně nepřipravený, všiml jsi z toho? Ale mám dále tvary na noční vidění. No, to je to trošku jinější. Dobře, no. Taky ho vyhrál, ale... Ty vole. Mě se to množí creeper, no. Kámo. No. Něco mi... To kolik je tady spavnerů? Pavouk na creeperovi! Cože? Jak může být pavouk na creeperovi? Právě ten pavouk umřel a i s tím creeperem. A ne, nezabil jsem ho já, to bylo takový menší kamikadzi. Jo. Já nemám jídlo. Kámo, máš vůbec něco? To byla otázka. Šípy, jsem zabudil šípy tady. Šípy, to je pro amatéry.
Mně stačí jeden. Ty jo, mám všechno. Kámo, my jsme v té jeskyni, jak jsme ho prohledávali. Víš, ne, kde? Vidím normálně spawner, jo. Tady je spawneru, kámo. Ne, ale u nás... A žádný čestky, to se mi nelíbí, tady to bude nějaká fejková jeskyně. Kurva. Bez tak, no. Ty vole, au. Chci vytáhnout tu luk a vytáhnout lopatu. Cože, zopakuj. To je můj Armageddon. Jo, kámo, já vidím tři spawnery. Kámo, zlatý... Sakra. Já jsem se lagl v bloku, jo, už dobrý. Zlatý Ender Pearly ti říkám. Cože? Jež skáton! Fuj! Mě zabije, brz. Kámo, kdybych teď spadl, tak jsou mrtvej jak každý druhý. Ty se víčka! Ty jsi vážně spadl? Kurva. Ne, pavouci! Michale? No? Když se tady šplhám pro nějaký spavnery a nakonec tady jsou vážně jenom spavnery. OK. Tahle část je prohledaná, kde jsou já. A nic tady není, ani jedna čestka skurvená. Se mi nelíbí. Oni nás tím dali víc vašizujou. No, to je tam taky obvoko taky další tři z čestky, víš? Kurva, to ješ? Nik šopa. Ty buzeranti. Tady se mi to vůbec nelíbí. OK, kámo, tam kam jsem šel já, tak tady je to prohledaný. Kurva, kurva! A kam jsi šel? Mně se ten Minecraft čím dál víc přestává líbit. Tady seš, ahoj. Kámo, tam nechoď, tam jsem to celý... Au, blbej skrpana. Tam jsem to celý prošel a nic tam není. Tudy má? Tudy máš ty? Tam jdu teď? Ne, tam běž, tam jsem ještě ani nebyl. Ale nesmíme zabočit doprava, tam jsem to byl. Aha, a bylo to tam hezký nebo? No, nic tam nebylo, takhle ti to řeknu, a bacha za náma je skoro tam. Krom těch monstráků, že jo, tam nic nebylo. Spawnery, spoustu spawnerů. Mega! Kámo, já jsem tady našel military base, nebo co to je, tady jsou, čau, bacha za tebou je pavouk. Jakou military base? Počkej, ne, nekop to, pojď sem, tady je ropnej vrt zlatých jablek. Pojď sem, tady nahoru. Šedá, pomoc mi. Já tam s tím lukem. Bakan, kurva. Blbej pavouk, hodně blbej pavouk. Ty někud padaj, odkud? Kde seš? Pojď na tu druhou stranu, tady, pojď sem, dělej. Nikdo tady není zatím. Třeba, že jsi šest skeletona. Pojď. Sakra. A bacha, jo. Au. Au. Ty kopej to, tady je ta military base. Au. A jsem military nevím, base, pane bože, ještě taky. Co by se nejdřív vymlátil, až potom si prohledával česky. Oni jsou nad náma, ty spawnery. Kurva, bacha! Proč tam máš odhození, když to je úplně na nic? Skrát. Ten skat! Jo. Neprohledáme ty česti, pomáhej! Já je tady zabijím tím, že je prohledávám. Mám železný meč, sharpness 4. Topi. Já umřu. Ty meč. Ty jsi mě zabil! Jak? Ty jsi mě trf! Já jsi říkal, co mě zapálilo! Ne, tady měl nějaký skeleton, úplně nějaký super meč. Tak byl ti tam napsaný, byl spálen do křupadla při souboji s kráčem. Já jsem ti omylem bouchal, ale ne mečem.
Já jsem totiž jedl jednu chvilku. Pojď partní se, už je to všechno mrtvý. No jo to. Ty jsi mě vzal ten meč, ty skurvisine. Jaký meč? Já jsem tady měl jeden meč, zlatý, dobrý. Jsi mě vzal... Kámo, o. Hele, co tady je? Au, kurva. Nevím, co tady je. Nedívej se sem ani, ani to se tam nekop. To, co nejrychlejší zkusím vykopat. Kopej, kopej, Minecraft, Minecraft, kopej, kopej, Minecraft, Minecraft. Ty jsi mi asi vzal meč. Jaký? No. Já nic nemám, já mám úplně plný inventář samýma s armorama. A jestli chceš, tak já tady mám docela dost mečů nějak. Ty jo, ten zlatý, ten má sharp na 4 na sobě, že? A co jsi měl za meč? Jim Creepera. Byl železnej. Chceš sharpness 2, odražím 2 nerozbitnou. Byl železnej. Co? Byl železnej a... Jo, tak počkej, já tady nějaký dám. Aha. Já mám jenom železný 2 a to je jeden ze sharpness 4 a jeden bez enchantu. Tak počkej, tak tady máš tady ten kamenej, jestli chceš. Ne, počkej. A nebo počkej, mám tady ještě jeden. Tady ten si můžu vzít. Dej mi ten, ale... Dej mi ten kamenej. Ne, jestli ten dřevěnej. Ale on má sharpness 5. To je mi jedno. Fire 2. Aha, ten skladl mě... Štve? Nad náma jsou spawnery, pojď dál. Neříkej, kámo, jsem říkal hned, jak jsem sem přišel. Nad náma jsou spawnery, bacha. Ty neřeš, kámo, že jo. Pojď jdem dál. Já nemám boty. Jak to, že mám tak zničený brnění a nemám boty? To byly moje nejlepší boty. Kámo, viděl jsi to, ten skeleton na mě střelil creeper a ten creeper bouchl. Teamwork jak prase. Úžasný. Já mám splný věc, plný nemáš inventář boty. Věcí. Já mám splný inventář věcí a... A tady jsou... O tady bych docela nerad přišel, takže asi tak. Tak pojďem. To je co důležitější, dřevo nebo... Dřevo máme plnou prdel. Oh, česky. Právě že nemáme, o to jde. Aspoň já ne. Kdo si vezmu? Kde jsi ty? Já jsem šel dál, pojď dál. A ty co ty spawnery nad náma, ty vole, já se bude takhle buzerovat? A kam jsi šel? Tady jsou několik cest. Dál. No a to... To je konkrétně kde? Stůj, prosím tě, u té military base. Tak jo, tak se tam vracím. Ty vole, jsi píně, já jsi šel úplně do prdele. Taky mám vědět, tady jsou několik cest, jsem to říkal. Jo, to bylo. No asi creeper, ale nejsem si úplně jistý, jak bych přišel. Máme tady šňup glowstone, jestli chceš. Tady. Šňup glowstone, co Šňup glowstone, ne? Ty nevíš, co to je šňup glowstone. Tady. Vádám, že jako v prášku, ale dobrý. Kámo, máme šňup cukr. Jo, ten já jsem měl taky, ale dobrý. Existuje jenom šňup. Cukr. Zmínáci napustění zombice, mě přijde. Neříkej, taky přijde trošku šino, že dám celký damage, ale... Kam si teď zase vybíráš česky, to nemyslíš vážně. Co mám boty? Tady vůbec nic nebylo, já hledám boty, protože já mám plně na nic boty. Neviděl jste někde nějaký dobrý boty? Ne. Aspoň nějaký třeba železný. Mně se to leglo, tak... Jo, dobrý. To je jako vážně, tady vybíráš čestky. Potom tady někdy je to třeba hele, udělám to takhle, já potom tady to vezmu ty čestky a potom já to za kamerou všechno vyberu, až to bude vyčištěný a hodím to nějaké společné čestky a potom se to tam bude, můžeme brát ve videu. Nebo jako... Kam oni se zase laglo. Co je koho si vezmu, přivlastníme si něco. Jo, dobrý. Kam počkej chvilku, se nehýbej, zkus se nehýbat. No, proč? Nehýbej se ty, skurvy si ne. Já chci vědět, že se mě to odbugne. Kámo, tady je tak obrovský. Jo, už, dobré. Ale pořád se mi to... Ty vole, co to je? Uhlí jenom spoustu, tak.
Co máš teď za meč, ten kamenej? Pak tam jsou spavnery na tebou. Cože, to jsi mi jako řekl brzo. Hele, já teď asi moc bojovat nebudu, jo, protože... Technik to... Něco je tady torčka, kámo, ale nic tady není. Se mi nelíbí. Kámo, my jdem naspátek. Nejdem naspátek, je to i spawnery, takže to je jedno. Ale já jsem tady... Já už jsem tady byl, určitě jsem tady byl. No prosím, ty jsi taky inteligent. Au, kurva, blbej. Ty jsi to nevšiml, když ještě úplně stejný. Ve mně ty lag jednou... Ty ve... Co to je? Kurva! Ten nahoře je menší, jak to jen říct slušně. No jestli jsi teda ostrostrojecí, tak řeknu. To toho pavouka je strašně trochu těžký trefit. Takhle. Kurva. Ty jsi takovej debil, vole. To není normální! Pojď, pojď, se ani žádný věc vzít nemůžu, já nemám inventář, ani místo. Musíš něho se, jsi něho se praštil. Ale já jsem zabíjel toho pavouka, já tě mám vždycky neviditelnýho, dokud do tebe nebouchnu. Tak jsi úplnej debil, vole. Tak jsi už ale doslova úplný retard. Nebo co? Ale myslím, že teď je ta pravá chvíle. Co? Říkám, Michale, myslím, že teď pravá chvíle, nebo až za chvíli. A na co kurva? Ježiši Krist. Ty tady smát jak nějaký vyjebaný hovado a... A co je zase podělaná chvíle? Já úplně creeper. Řekli no. Mě creeper může střelit učem. Creeper tady pořád, ale to jako si všiml brzo. Au. Kurva. R.I.P. šňup cukr. Cukr. Můj krom, tady mám krompáč, děkuji. Jde k Míšu, knínek, všechno. Míšáčku. Shut up! Konečně železný boty. Kurva. Ty taky debil. Moje XP nemám. Ničeho brnění, to se mi nelíbí. Kámo, tady ty čestky jsou vybraný, jo? Tak tam už nemusíš... Kurva! Jo, no tady jsou furt věci. Chtěl by to něco obrana proti výbuchům, jak to tak vidím. Neříkej. Oni rozflákají úplně každou skurvenou čestku, a kdo se pak v tom má hrabat. To se lák super. A vedle spavneru, to je nejlepší. Znič ty spawnery konečně. Mně se to laglo, já nemůžu. To není výmluva. Ale... Aspoň to mě. Kámo, to není možný. To mě Freddy a Johnson říkali taky. No pindy. Ten skeleton, jak se tam dívá, já mám plný strach, že už to... Ty vole, co to bylo? Já hádám, že creeper. To jsou všechny věci pryč, ale já prej žiju. Kámo, máš Tonyho? Jo, klidu. Právě jsem totiž vyhodil Tonyho číslo 2. Co? Mě padla asi z nějakého skeletona hlava. Kámo, víš, kde jsme? Ne. U toho lesa. Nebo džungle, nebo co to znamená. Kopej, kopej, minere! Bacha, skeleton! Mrtvej, bacha, creeper! Vedle, mrtvej, nemrtvej, do piči. Bacha, skeletoni! Točku jsem vážně neměl. Víš, já tady mám taky skeletona. Ale který se netrefí ani, takže dobrý. Bacha, pavouk! Mrtvej! To kapu, děkuji. Tak pojď, jdem. Pacha další skrát. Já jenom 8 toček, kámo. Já nemám žádnou od začátku. A nějak si s tím vyžívám. No to jsi teda trefil, kamaráde.
Ti pavouci a ještě ty lagy, to ne. Creeper! Creeper? Neříkej. Bacha, Michale. Nebouhni mě. Bacha, Creeper. A jde za tebou. Je mrtvej. Au. Aj, to se tak laguje. Jo! Au, jedno! Kryně, kámo. Tam je skeleton nahoře. Nejdeš vůbec žádným krytu, kámo, jdeš úplně tady nás na ráně. Hádej to. Zvonek. Do prdele. Ne! To tady chci nějak osvětlit. Au. Takovou to nic neosvětlím. Dobrý, už sakra lag. Kde to jsou? Jo, tady. Dva kryt. Igor. Ty vole, debil. O, to je, posláme, to dalo. Tohle je za pavouka z dementního, to mi pověz. Děkuji. Kámo, ten kostlivec odrazil můj luk a zapálil mě. Děláš prdel. Jak to udělal? Cheater. Kick, rek. Bacha, ty vole, s ní mám střel do plice, ty kokote. Jestli kurva máme dostat. Ne! Co to bylo? Au! Co děláš? Co? Proč do mě střílíš? Já jsem do tebe nestřelil, ty jsi mě tam asi vlezl, já za to ne. Já jsem tam úplně letěl někam do prdele. Proč mě zabíjíš? Jako, já nevím, jestli k tomu máš nějaký pádný jakože důvod. Kámo, teď se neportuju, já tady mám docela problém s creeperama. Jo, tady ten skeleton má tvoje zbraně. S použitím VIP Lucando. Ty máš tolik levelů, jestli ještě dovoluje ti své sračky pojmenovávat. To si děláš prdel. Cože? Nerozumím ti půl slova. Tady odbouchnou. Vidím Tonyho tak možná. Mám 49 levelů a víc. Au, kurva, 3 srdíčka, pomoc. Alak. Já jsem ty věci měl strašně uklidit. Ještě předtím, než... Ještě tam máš nahoře věci. Neříkej, jenže já nemám životy. Upinny, a tam je kryp. Už jsou mrtví, ty skeletoni můžeš tam. Na ještě jeden. Ty jsi jistý? Kámo, oni se tak laguje, že ty skeletoni nechodí, oni prostě jezdí po zemi. Mě to taky trošku zdálo. Ještě je možná tím, že jich tady tolik, že už to vážně ani ta hra už ani neunese. Bacha, skeleton. Ale to chce na ně anti-cheat, nebo já pojďme. Mám luk! Mám luk, ale nemám meč. Já mám lagy. Ne! Nechoď sem dolů! Sem nechoď! Au! Co to bylo? Kde to kurva jsou? Kurva. Já mám zase 3 srdíčka. Kámo, kolik já už mám jenom 2 ty jabka, tak ať mě pořád nebouchají. Teď mám vlastně 3, ale... Kde seš? Ty zase umřel? Kámo, mám pořád. Já mám bez brnění, se to blbě hraje, jakože. Ti můžu... My jsme u toho brnění, já už to zase budu muset nechat upravit. To pindy. Nemáš 3 diamanty někde doma? Aha, nebych je vzal! Já mám jenom 2 totiž. Nebo vlastně jeden. Ani bych je měl tě nedám ani za nic. Jenom 2, fakt nemáš 2 diamanty. Vole, kde bych je vzal to týcký brešený čestky? Kámo, to je smrt tady tohle má. Tam to je... Ty jsi tam ani zletil. Ty jako bys jsi to nastavil. Tonyho, kde je Tony? Kde je Tony? Mě by to líto. Já dám točky. Nějaký poslední slova pro Tonyho. Já už se nevidím, že utíká. Tam jste ho spawnery, že nemůžu páčit do pindy. Možná na tebe asi skočím taky. Jeronimo! Nedělal bych, tam mě zbyly 3 srdíčka. Mně 2,5. A to dám hodně brnění. A byl jsem ještě k tomu zraněnej. Kámo, já beru tady co poberu.
Kámo, tady, a proč jdem vlastně sem, teď nad náma je ta džungle, tady to je jenom vedlejší level. Já protože nevím, co tady je. Nic tady nebude. Musíme se dostat dál. Fajn. To je glowstoneový pole. Fajn, ty laci nechytráku. Fajn, ani jsem řekl fajn, nic, ale... Tady je nějaký dungeon nebo něco, tady je glowstone dungeon. A zase ze mě to vadlo. A za mnou je creeper. Jo, glowstone dungeon už je asi mrtvej. O, tady je vážně glowstone dungeon. Dungeon. Tak si ho spíš. Co tady dělá? Ten svůj glowstone dungeon strčí třeba taky do pijej. Ten skladn se do mě nemůže trefit, protože jsou zdě. Já si strávím dopoledne, teda chci říct, no de facto jo, strávím tady potom, jak to skončíme, asi trošku budu upgradeit našu základnu, protože na toho vážně nemám nervy. Ty tam můžeš někam bojovat nebo něco udělat, ale... Mám 50 na levelu, jestli chceš pak něco enchantit. Já mám tak málně enchantový lahvičky a já nevím, jak se jde zpátky. Já mám plnou čestku enchant lahviček. Já myslím, že bych dala jistotu. Někdy. Jo, taky víc těch, Ty mám vlastně tu super sekerku. Sakra, au, au, au. Mám myslím v čestce. Je, mně se rozbil meč. Kámo, mě jak se rozbil ten meč, tak mě se najednou opravil. Měl jsem ho v ruce, já jsem bouchl skeletona rukou a on se zapálil, to bylo nejvíc cool efekt. Ještě pro efekt. Já jsem něco našel. Do pindy, vole, ty jsou taky... Tady jsou schody dolů, podívej se na mě. A tady asi fakt nějaký glowstone dungeon. Já to nám, věřím ti, nám na to čas. Do pindy, já se chci dostat jenom domů. Zkraťte si cestu domů. Do pindy! Tak do pindy. Moc. Byl jeden pán, ten trotla měl, ten trotla měl. Ten pán Michal se jmenoval. A říkali mu Vicky. Teď já. Tě zabiju. Ty vole. No tohle tě vykastruju, ale. To vystřihnu, jdumes tak. Ne, já jsem to neřekl celý. Trutile! Stejně nikdo nebude vědět, o co půjde. Já vím, ale... Vědno. Už jsem konečně doma, ty vole, se jsem se takhle dostal, to nevím, ale dobrý. Takže páně, zabili Tonyho. Hold, no, co to dají. Bastardi. Pašlitění, zasraň! Jedinej úkol, co tady mám říkat. Zabili Tonyho. A ty teď řekneš, bastardi. Já vždycky, bastardi. Bastardi. Jo, v tom glowstone dungeon mě, ten glowstone dungeon mě zklamal, co tady není. Počka, tady jsou další schody dolů. Kurva, au. Si je užij. Pane bože, tady to vypadá jak... Já nevím, kde to vůbec jsou. Pekle. To je kam tady tápa, je všude jako... Všechno tady vypadá jako pekla. Protože to je peklo! Co říká peklo? Opinu. Nevím teď o co se snažíš, ale pokud se snažíš o to, co si myslím, tak se ti moc nedáří. Ty vole! A jeskyní. Ale Google se mě Včko. Cože? Co ti vůbec nerozuměl teď. A vůbec ti teď taky nerozumím. Kámo, kde to jsou? Jap, to já nevím, kde natáčíme. No. Tak, natáčíme 30 minut přesně, takže já mezi tím, teď mám takový menší úko. Vylez nahoru, to je asi takový první úko. A druhý úkol bude jde od někud vyhrabat gluxy, jo, bůh ví kam on se zase ztratil, ale... Pojď, Michal, dělej, pojď! No, každopádně, pokud se mi toto video líbilo, nezapomeňte zanechat like. Dělej, pojď se na mě! Může bude na tebe. Čo, já jdu k spawnerům! Ne! Kurva. Ahoj. Já tě nevidím. Kurva. Ne, já nemám meč. To jsme dva.
No, každopádně my se to nějak dostaneme, spíš umřem. Takže pokud jsem toto video líbil, nezapomeňte na like, popřípadě odběr. No a zatím čau. Vykopáno, čau.